Vítejte v Bratislavě. Zveme vás ke sledování světového turnaje v ledním hokeji. Já jsem Robert Záruba a spolu se mnou bude tento zápas komentovat Petr Vichnar. Dnes večer nás čeká utkání mezi Slovenskem a Rakouskem. Nazvání vyhrává Rakousko. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Drží moc dlouho. A máme tu hazování. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Celou obrana blokuje s celou před brankou. Takovéhle ráně by si měl zkontrolovat zuby, jestli má všechny. Hazování vyhrává rakouský tým. Vrací se za svou branku. Vyhrážený na mantinel. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění, kotouč přejel přes čáru, akce opět začíná. Slovensko má puk. Hazování vyhrává Rakousko. A rozhodčí bude vylučovat. Je vyloučen. Zahákování. Dívejte se na záznam a uvidíte jednoznačně, co se stalo. Všimněte si té vole. Slovenska si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Tým Rakouska dostává číslo 11, Věnedetty Dalákova. Se dovolení a budu mít větší naděje při další přesilovce. Vystihl přihrávku. Brankář opustil branku a přihrá. Na tohle je Miroslav Šatan, který se dnes stále nedostal k tomu, aby vypálil na bránku. Slovenska má puk pod kontrolou a to bylo postavení mimo hru. Brý zákrok. Je jasné, že je potřeba hrát s velkým nasazením a důrazem a tenhle hráč to opravdu umí. Nedokázal přidát spolu hráči. Posílá puk dál. Zblokovaná zcela. Jeden na jednoho. Právě zachránil jeho tým od dohánění dvoubrankového náskoku v první třetině. Jsme připraveni na hazování. Hazování dohrává slovenské mužstvo. Rychlá střela zprava. Tým Slovenska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jim nepodařilo patřičně využít. Brankář bude rozehrávat. Rychlá střela. Bránu. Neohroženě zastavil tu střelu. Ve středu. Dva na jednoho. Vystřelil z místa před brankou. Brankář podržel puk. Rozhodčí je připraven hodit puk. Offside.
Rakouska se dostal puku. Nasadil si žourál. Rozhodčí bude vylučovat a ponechává výhodu pro Rakousko. Rychle pálí. Bude vyloučen. Zahákování. Slovenska má před sebou další přesilovku. Tu první promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne. Týmu Rakouska dostává Rakouský. Číslo 15. 2 minuty zabránění ve hře. Hákování. Tým Rakouska jde s pukem. Má volnou střelu. Střílí puk na bránu. Opět střílí. Dika Smiro. A díky tomuto zákroku gólmana jsou před koncem první třetiny stále na dosah vyrovnání. Za brankou. Golman vyjel a bude rozehrávat. Tým Slovenska má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Dostávají se do postavení mimo hru. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí. Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obránci. Je to skoro jako mít na ledě tři. Střela! Obral soupeře o puk. Posílá puk dál. Podržel puk moc dlouho. Sudí dává signál pro vhazování. Prošlo to, zblokovaný kola, tým Slovenska s pukem, je za brankou. Zdává se puku. A je tu konec první třetiny, s gólovým stavem 1-0. Bude za chvíli ve hře. Tým Rakouska si drží puk. Přerušuje kombinaci soupeře. Brankář směl z branky a chystá se rozehrávat. A tohle je Miroslav Šatan, který má zatím stav... Tuhle střelu musel chytit, aby neprohrávali o dva góly krátce po začátku druhé třetiny. A máme tu offside. Výteční obránci se dokáží postarat o hru ve vlastní třetiny a jednoho takového skvělého obránce máme před sebou. Střela na branku. Vrací se ze svou branku. Zachytil puk. 2-1. Šance. Posílá puk rychle dál. Pálí jako chtěl. Tým Rakouska má kotouč. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává rakouský tým za brankou. Slováci se zmocňují puku. Střela příklepem. Zachytává střelu. Brankář jel z brány a bude hrát s pukem. 2-1. Střelil pořádnou ránu a střela je zastavena. Cílí. Vystihl přihrávku. Cílí backhandem. Brankář drží puk moc dlouho. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Cílí puk na bránu. Obránce zastavil střelu. Slovenska se dostává ke kotouči. Zkouší backhand. Dika Smiro. Rychle střílí. Tým Rakouska má kotouč.
nastavení mimo hru. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává slovenské mužstvo. Cílí puk na bránu. Celá zastavena před brankou. Tým Slovenska bude hrát s prázdnou brankou, co má asi pouť za lubem. To netuším, ale jsem si jistý, že se to bude probírat na tiskové konferenci po zápase. Rychle pálí. Skóruje a vyrovnává na 1-1. Jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstí. Nazvání vyhrává slovenské mužstvo. Slováci se pro lipu. Hálí zprava. Celý puk. Tým Slovenska získává puk. Poslední třetinu se stejným nasazením bude opravdu těžké vyrovnat. Vrací se za svou branku. Potouče za černou a rozhodčí ukazuje ice king. A máme tu hazování. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Tým Rakouska si bere kotouč. Do konce druhé třetiny zbývá 1 minuta. Pálí na bránu. Před koncem druhé třetiny nepustil vyrovnávací gól. Dobrá práce. Jackson oznámil konec druhé třetiny. Skóre je 2-1 a následuje pauza. Bude se vhazovat. Přebírá soupeř. Střílí puk na bránu. A tady je Ladislav Nan, který má zatím v tabulce plus minus puk. Střela na branku. Jsme připraveni na vhazování. Začíná. Ve středu. Pálí podle střelu. Alice. Cílí puk z křídla. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává rakouský tým. A drží puk moc dlouho, bude se hazovat. Puk bude za chvíli ve hře. Hrdě napálil puk. Ještě to schytal. Obral soupeře o puk. A to je puk přes modrou čáru do útoku. Předávka zachycena. Vypálil puk. Zablokovaná střela. 2-1. Ztrácí kotouč. Golman drží kotouč. Připravují se na vazování. Za brankou.
zastavil přihrávku. Může si už užít celkem klidnou klasbu. Cílí puk na bránu. Znovu rána od Dika Smira. Káví. Cílí puk na bránu. Tohle také chytil. Jeden na jednoho. Rozhodčí to nechává. Číslo 41, 2 minuty zabránění. Kutou zůstal Dika Smira. Tým Slovenska se zmocňuje Kotouče. 2-1. Slovenský tým se dostává do offsidu. Zatím se mu podařilo připsat jeden bodík, uvidíme, jestli k němu přibudou další. Je zřejmé, že schopnosti na to má, že to je otázka jejich uplatnění v praxi. Brankář opustil branku a bude hrát. Sudí dává signál pro vhazování. Slováci opět vyhráli bude. Tým Slovenska s pukem. Je u puku. Tým Slovenska opět neproměňuje. Právě končící třetí přesilovou hru. Brankář se venku z branky a chystá se hrát pukem. 2-1. Celá na branku. Zleva. Poslední minuta. Třetí třetí. Váří obrovský gol. A on to dobře ví. Jakmile má volnou cestu v brance, gól je prakticky jistý. Dobrý zásah do přihrávky. Zatopil náraz. Celá jako zděla. Z místa před rankou. Zachytává střelu. Tým Slovenska se vrčí do nelítostného útoku. Střílí! Střílí gól! Tým Slovenska má puk. Tým Rakouska dole a je to gól, dvojí za sebou a tím pádem teď ztrácí už jenom gól. Slovenska si nehlídá branku a dostává gól. Zatím jsme měli možnost sledovat jejich pěkný hokej. Teď jde o to, zda se nepřipraví o téměř jisté vítězství. A tohle je zakázané uvolnění. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Posílá puk dál.